Čau blázni, tady Cancer, vítám vás u oficiálního hledamejtora videjka. Ano, správně, konečně jsem se k tomu dostal. Konečně, pořádně jsem se k tomu dostal, tak jak bych si přál. No, editora nehledám na tento kanál, který videjko je natočený, na kanál, který zkoukáme teď před sebe, tady na Cancer ověřeno, nikoliv na Cancer Stream, což je můj druhý kanál, hledám editora na hlavní kanál, ok. Já jsem to řekl xkrát, nikdy to tak pořádně nedopadlo. Teď jsem si řekl, to konečně dopadne a na 100% na konci toho editor contest eventu, tak prostě vyberu jednoho člověka, na kterém bych rád jakoby spolupracoval a tvořil content na CSSK Valorant pravidelně, kvalitně, tak jak bych si prostě přál. Mám to všechno vymyslené, takže tak. No, každopádně, co hledám, udělal jsem si taky jako poznámečky pro vás, abych nezapomněl, takže se skrz to projedeme. Je to velice jako strohé, ale k tomu řeknu určitě další věci. Nejradši by byli, by vycházelo jedno video za dva dny, nebo úplně nejradši by byli, by vycházelo jedno video každý den, pokud bude z contentu. Content by pocházel z Valorant her ze streamu, streamu skoro denně, dejme tomu, ale streamu fakt často na Twitchi. Samozřejmě editor by bylo fajn, kdyby byl někdo, kdo normálně i kouká na na moje streamy a overall se pohybuje Valorantu. Není to nutné, ale by to fajn, každopádně právě ze streamu bych bral co nejvíc contentu. Samozřejmě někdy můžeme vymyslet nějaký jiný věci, je mimo stream natočený přímo jenom pro YouTube, ale hej, ok, nebudem předbíhat. Mám nějaký věci jako tady vymyšlený v zásobě, ale hej. Jo. Samozřejmě, teďko bude nějaký, dostaneme se ten bude, chtěl bych, aby někdo udělal, aby se udělal nějaký pěkný videjko, ale samozřejmě ten videjko by bylo co nejvíc gameplay, by to bylo dost podobný tomu, jak to vypadá aktuální videjko, můžete určitě pojít nějakýkoliv videjko gameplayový, který jsem jako vydával nebo vydával, nebo ouro moje videjka, aby to bylo dost podobný tomu stylu, nerad bych měnil nějak styl, jenom bych potřeboval trochu pomoc s časovou zatížeností, protože k tomu, že dělám tady YouTube a tohle, tak samozřejmě chci být profesionální hráč za tým Enterprise a potřebuji reprezentovat, chápeme se, takže tak, potřebuji prostě výpomoc a jsem připraven tady pro vás udělat takový editor contest, aby to pro vás bylo i nejpříjemnější a bylo to nejvíc fair v tom vybírání koho si, protože už jsem to dělal xkrát na Instagram a na Instagramu jste mi psali prostě svoje, říkal jsem si o nějaké zkušenosti, ale prostě ty zkušenosti jsou hezky na papíře, ale nejlepší to prostě bude, když se něco vytvoří. Takže jaký videka by měl být prostě gameplay based, tak abyste každý video dokázali dělat potom stejně, to znamená, když by měl vycházet každý den nebo každý dva dny, aby prostě jste toto video, které byste třeba odeslali pro to jako ukázání se, tak aby to bylo na stejné úrovni toho editování, jako by byly další a další, aby prostě nebylo jedno super editní, a druhý prostě nestíhal člověk, potom bude to mnohem horší, takže aby to prostě bylo na nějaké úrovni, která se dokáže udržet. OK, a aspoň aby video mělo 8 minut, protože algoritmus funguje tak, jak funguje, chápeme se, a to gameplay video, takže sakra, a to nemá, nebude to mít 3 minuty, chápeme se. No. Samozřejmě tady důležitý point rovnou, když jsme to také dělali s minulými editory na svůj důvod, ten kanál měl jsem editora Strovexe, možná ho znáte, chlapáka, tak jsme to dělali takhle a i dřív jsem to tak dělal ještě s jinakým editorama, že prostě se budeme dělit 50% z toho, co ty videka vydělají, což mi přijde velice fair. Vy máte content, já mám zařízený edit a na hledácích a názvech videí se můžeme domluvit, samozřejmě to vaše intro video, jakoby pojmenujte sami, uděláte nahlédat, když to tak sami, ale pokud by vám to bylo nepříjemný, nebo prostě byste chtěli pomoct, nebo byste chtěli, abych to furt dělal, protože jsem takhle dělával i dřív, tak mi to nevadí asi, já jsem schopný furt jakoby ty názvy, nahlédat a ten kontakt, jako kdyby i vymýšlet, pomáhat s tím nadále, fakt na vás bude jenom ten samotný edit. Ale můžu se domluvit, pokud by zvládat všechno, tak je to jenom plus a třeba se domluvíme i nějaký jako bonusy pro vás vlastní, hej, ok. No, každopádně budete mluvit nějaký videíku, který byste měli vytvořit a že bude nějaký editor content, tak se k němu dostat, jak se do něj zapojit. Máte přesně tady je pro vás udělaný návod, jak udělat content, ok? Nebo jak dělat content, můžete být prostě pro vás návod overall i do budoucna, i kdybychom vás třeba zrovna nevybrali. Takže, hej, mám to pro vás tady připravený, že bude naházen v popisku tohoto videa budou všude odkazy na věci. Trochu těma odkazama budete muset pracovat, ale je to pro vás připraven, takže doufám, že to zvládnete, pokud editujete, vrát, myslím si, že získávání takhle videí z vodněku pro vás nebude těžký, takže jo. První, jak najít nějakou dobrou hru, nebo si, jak jsem vybral tu hru, nebo
jak to funguje. Tady mám nějakou hru, kde jsme hráli se Sorou, takže to může být dobrý content pro vás. Nepamatuju si tu hru už úplně, protože je trochu starší, ale vím, že jako je fajn a je dobrá, ono jsem si to užil. Mám to napsané tady ve svých notících, že toto video bych chtěl udělat, takže akorát prostě takovou nedostávám časově a overall prostě chápeme se, hrám editora. Je to z 3.10.2022, je to tady napsaný, takže z 3.10.2022 stačí jít na můj kanál, tady na Cancer, Twitch.com na Cancer, dám si videa, dám starší vysílání, scrollnu si trošku. A tady najdu, když najdu myší, na to video najdu myší, tak to vyskočí datum. Tady na tom, Radio Rank 1 nové val, pro 22 dny, je 3.10. Tady na to kliknu, a najdu Omena na Ascentu. Tady to máte rovnou připravený, budete to mít v... Tuto vodku budete mít v... popisku videa as well, nebo v komentáři to můžu hodit. No a jak najdete tuto video, nevím, jak to děláte vy, ale pokud nevíte, jak na to, nebo pokud máte nějaký společný způsob, OK, ale přijde mi, že za ty roky já takhle jsem viděl a našel prostě nejjednodušší jako způsob možný je prostě Twitch Leecher. Myslím si, že to používá hodně lidí, co dělají takhle videa z Twitchu na YouTube, takže tady máte odkaz, je to na GitHubu, prostě Twitch Leecher se stane, nemusíte se z toho bát. Jo, jak mi to stane, to nainstalujete, vypadá to takhle. Takhle to bude vypadat, myslím. Kliknete na search. Dáte URLs a tady dáte právě to URL tohle 3.10. dáte tohle URL sem, dáte search, tady vyskočí ta hra, dáte tady kliknete na to tlačítko, vypadá to jak prostě download, dáte tady kam se to chcete uložit, v kvalitě, samozřejmě kvalitu nejvyšší, ok, tady název si jedete, jaký chcete, můžete dát custom, a tady dáte start end, si najdete na tady těch muted parts, se nebojte, to nic neznamená. Tady se najdete prostě třeba 25. minuta, to už si můžete očekovat sami, co tam chcete dát, co nechcete dát. A kde to končí, je někde tady na hodině a 10 minutách, ok, teď to prostě ten půl hodinky, 40 minut kontentu, tady si to odvyznačíte, kliknete download, tady se vám to stáhne, stane se vám to tak, kam jste chtěli, ok. Finitos, víte, jak se dostanete ke kontentu. A to je vaše část, prostě ten edit, ok. No a pátá část je upload toho videa na YouTube. Když můžete klidně dát veřejně to video, máte moje plné svolení a podporu hodit to na YouTube normálně i s vaším nějakým názvem. A nejlépe, jak tam dáte za ten název ještě, za ten název dejte hashtag třeba moje jméno, no ne, dejte tam prostě hashtag cancer, ok. Ať to dokážu najít přes normálně YouTube. Budu to čekovat, ale stejně mi nebude dobrý, když mi dáte vědět, že to video jaký existuje, jako odkaz na to video pošlete do PM na Discordu, najdete mě přes normálně Discord. Můj Discord mě tam najdete v těch roomkách nahoře, chcete mě kliknout, dáte zpráva, pošlete mi to na IG, do PM, to samý, na streamu, do chatu, je to blbá cesta, ale OK, asi to půjde, odkážu vás stejně na tom Instagram, ale bylo by to fajn, když prostě mi dáte vědět, anebo vás prostě objevím přes skrz ten hashtag. Pokud někdo nechcete potom to dát veřejně to video, což jakoby by bylo blbý, když byste nechtěli, ale OK. Je tam také možné, že může prostě nechce sám nějakého důvodu si to uploadovat veřejně, tak to dáte jako neveřejný, jenom s tím, že pošlete mě odkaz a já na to budu muset podívat, ale nikdo jiný to neuvidí. OK, OK. Samozřejmě tak ta deadline, timeline, nevím prostě, jak jsme to tady nazvali, dejme tomu jako nějaká volna, není to nějaká přesná, že v tuto vteřinu už nemůžete poslat videa, ale prostě budeme se na to koukat, nechám to na příštího týdne, třeba do prvního, úplně jako ležární, pak první až začnu to nějak více jako kouka sledovat a začnu oznamovat a pomalučku vybírat výhaze třeba kolem třetího, bych to nějak chtěl pomalu uzavírat a prostě už se budu kontaktovat s těma lidma, s váma jakoby s editorama na Instagramu třeba a budeme vybírat prostě společně to nejlepší, co budeme moci jakoby pak prezentovat tady co zase v komunitě ve Valoši, což se mega těším, až to se konečně zvládne, protože jsem udělal ten, už jsem hledal editora asi 3x a strašně víc mi vždycky ozvalo, ale já na můj, je to chyba na mojí straně, neudělal jsem něco takového, takže jsem z toho potom nebyl schopný pořádně vybrat a bylo to fakt náročný pro mě. Tuhle to už je připravený, by to mělo být krásný, ok. Anyways, a jak říkám, je prostě deadline, kdyby tomu přišel týdne, třeba 1.11. začne pomalu koukat a vybírat a budu obepisovat lidi a teda budu dát feedbacky a tak, jenom to třeba live na streamu, že pokud byste chtěli jenom takhle prostě dostat feedback i od lidí, aby se na to podívali lidi, tak why not? A jo, věřím, že vybereme takhle toho nejlepšího, mega se na to těším, věřím, že najdem někoho a na 100% bych chtěl z všech lidí někoho vybrat se editoru, protože
nejsem schopný vydávat ty videa, takže bych si přál právě jedno video denně, nebo aspoň za to denně, nebo nejlépe denně, co by bylo úplně insane, ale hej, pak děláme problém dělat jedno video týdně, prostě kdo mě znáte, tak mě znáte, víte, co dělám, víte, a jo, takže tak, každopádně, jak píšu, držím palce, kdo umíte editovat a měl byste zájem být editor, tak se určitě zapojte, nikomu se mezi nekladovali tady žádný jako, ani věkový omezení nechci dát, protože mýmu editorovi dřív z Trovaxa, když jsme začali spolupracovat prostě machat na YouTube, tak mu bylo 14 a byl mega sečtělej, chytrej, všechno, takže ani nebudu říkat, že musí vám být přes 15, ale jo. Toče, těším se na vás, držím vám palce. Pokud znáte někoho, kdo má nějaký kámoš, který edituje a víte, že by třeba měl zájem o to být někde editor nebo takhle, dřív to bylo, dřív si pamatuju, to takhle bylo hodně, třeba to tak je furt, tak můžete kamarádům poslat toto videjko a tím vědět, můžete to věkoho kdekoliv sdílet a třeba se to u někoho chytne a nejlepší verze body je prostě, bychom našli pak dobrý editora, který by byl schopný dělat daily, furt stejně jako já, ale i líp, věřím, že to jde to dělat mnohem líp, takže jakoby, věřím, že prostě to může být lepší a chtěl bych tady, aby byl Valorant content pravidelný na CSK, sakra. Takže tak, toče, díky strokoliv Riku až sem. A jo, to bude vše, já letím, za chvilku zapínám stream, rozehraju se a jdeme pro Radianta nového, protože je nový akt. Pokud jsem se do ruky, utíkám, díky moc ještě jednou a zatím, tady smuk, peace, pa.